OK, tohle je další pokec s Jirkou. Já mám puštěný písničku DJ Hype Jungle Massive CD 1. A řekl jsem si, že k tomuhle vytvořím další pokec s Jirkou, který pak nazasadím do tady toho setu, kdy budete moc poslouchat ten set, ale ta zvuková stopa do toho bude zasazená trošku jinak, jo? Že nejdřív položím do Audacity stopu svý mluvy, která se mi teďka nahrává, a potom vložím stopu DJ Hypa Jungle Massive CD 1. Takže bychom si řekli, jestli mám rád jungle a drum and bass, mám rád tyhle ty styly, jsou to pro mě jeden a ten samý styl v podstatě, a tyhle ty lámaný beaty, dalo by se říct, jsou pro mě fakt středem mýho vesmíru, protože mám rád grime a mám rád garage music, mám rád taky i mainstreamovou hudbu, jakýkoliv styl, jakýkoliv žánr. Teď v tuhle chvíli mám prostě nejradši tu věc, kterou právě dělám. Baví mě mluvit a řekl jsem si, že vás budu provázet tímhletím časem. Když budete chtít, tak si můžete zapnout můj skoro živý vysílání, který vám vždycky potom, co ho domluvím, nahraju na YouTube. Je náhoda, nebo nahodilost, nebo zákon, že je u DJ Hype Jungle Massive CD 1 151 000 stíhnutí, 137. 137, perfektní číslo na úvahu o tom, kam vlastně jdeme, protože to zajímá nejvíc lidí. My jdeme do budoucnosti, která bude složená s tripartitou z Asgardy a jelikož je to tripartita od slova 3, takže tam budou patřit i ilumináti. To jsem chtěl říct. A další tripartita, co mě napadá, jsou lidi, zvířata a například Asgardi. Takže my necháváme ve všech tripartitách možných, co vás napadají, jako je například Felix Hoko, kluk jménem Adam a kluk jménem Lukáš. Tak tahle ta tripartita určitě funguje a zároveň si měníme pozice v tom, kdo je na vrcholu pyramidy, a děláme to pravidelně a v tom je ta filozofie mám. Takže to byla jenom příklad toho, jak uvažuju. Napadá mě Origins, napadá mě Wolverine Origins, nevím, jak se to přesně jmenuje, jestli Origin nebo Origins, a můžu říct, že tahle myšlenka mě hodně baví, protože X-meny mám rád a já se oddávám hezky na hudbě, kterou stvořil DJ Hype Jungle Massive CD 1 a takhle jenom to namíchal, protože stvořili písničky samozřejmě mnoho dalších. Takže když se podívám na tracklist tady tracklist teďka zrovna není, takže tady se lidi baví o to, kdo hraje v jaký čas, no nevadí, tracklist by určitě bodnul. Je tady na obrázku featuring třeba například Ganja Crew, Adam F, P-Funk, Godi, She, FX, Rom, Time, Hrast, Levitius, Ronny Size, Ember, General Levy a tak dále. Mně už se tady dostahoval tenhle ten set, takže já už si ho vložím sem a budu za chvilku nahrávat přímo do hudby v Audacity, z Audacity, a my si tady ještě budeme moc popovídat nějaký čas dál, protože nemám to komu říct, nemám s kým si popovídat tímhle způsobem. Myslím si, že v budoucnosti si budu tímhle způsobem povídat s holkou, a takže se na to psychicky připravuju.
fyzicky připravuju a i duchovno a duševno je něco podobného, takže už jsem vlastně zmínil všechny varianty, jak psychicky a fyzicky a na úrovni věci, na úrovni částic se na to připravuju, takže si vytvářím kolem sebe množství spojů, které mě ty částice dodávají a já se podle toho mutuju. Nebo by se dalo říct místo slova mutace neuronuju. Od významu neuron si tvořím spoje, abych se připravil dobře na každou situaci. Takže já už hledám ten stažený set a dávám ho do Audacity. Takže teďka už budu mluvit do hudby přímo z Audacity, že to bude určitě zajímavý, potažmo zajímavější. Takže já musím stopnout nahrávání. OK, takže se mi to tady celý seklo, jak já budu mluvit dál. Ještě nemám vloženou tu hudbu do Audacity. Uvidíme, jestli se ten set tam vloží, anebo nevloží. No a při tomhle prožitku, kdy jsem trošku schýzlej, kdybych měl mluvit o svých vnitřních pocitech, jak se cítím. Cítím se vyšťavený, zároveň spokojený, zároveň neuspokojený, zároveň celkem připravený na to, co se bude dít, protože my budeme směřovat nahoru. Já bych navrhoval Českou republiku jako možnost zaklínačů a proklínačů, ale když proklínači by mohli být někdo jiný, my bychom mohli být zaklínači. Já bych diverzifikoval celou planetu Zem a jejich státy na různá povolání, které nabírají psychicky jejich nositelé. Takže je tady možnost, že Česká republika by byla z mýho pohledu zaklínači a z pohledu například Slovenské republiky. Když se zaměřím na to, jak vidím Slováky, tak to bude trošku těžší, protože na ně nemám tak ucelený názor zatím a byl bych rád, kdyby se někdo ze Slováků pojmenoval. Když bude brát potaz, že Česká republika jsou zaklínači, tak by mohl existovat právě Slováci, například by mohli být proklínači, no dobře. Proč by ne? Proklínači. Je to taková fresh myšlenka na zamyšlení a jednou na to bude třeba vytvořená hra. Že budeš mít z každého národa jednoho vyvoleného a s nima budeš v družině konat dobro na světě, například. OK, takže teďka další myšlenka, která mě přišla, je ta, že je tady Kulich a ten dělá pořád nějaký bordel. Rozbil skleničku nedávno, teďka skočil ze skříně, že se ta skříň celá otřásá a dělá kolem mě povyk. Povyk dělám samozřejmě i já. Když vemu sebe jako příklad ze vztahu k sousedům,
tak mám tady sousedy, který nevím, jsem si jistý, jestli slyšejí to, jak mluvím, a kdyby slyšeli to, jak mluvím, tak si to můžou poslechnout v lepší kvalitě potom na YouTube nebo na Facebooku. Nevím, jak se bude tohle jmenovat, mohlo by se to jmenovat další promluva k lidstvu, ale nemá to asi takovou váhu jako v promluvě lidstvu o periferii, kterou jsem namluvil nedávno a sdělil jsem vám určitá tajemství. My bychom předávali dál svoje zkušenosti formou toho podprahového zážitku, který máte z mojí mluvy, a doufám, že se vám bude tak lépe žít. Mluvím vlastně v podstatě do rytmu a nechci říkat jenom do jednoho rytmu a jde mi to možná líp než rapování, to byste si mohli říkat, ale dodržte a vydržte se mnou, s těma pár posluchačema, který mám, doufám, že někam vyrosteme. Že vyrosteme v ten správný okamžik a na správném místě, a když už to nebudu já ten, který by měl dorůst do těch kvalit, že budu i známá osobnost více posluchačů mít, tak kořeny, které jsme zaseli, půjdou s touto dobou. Kořeny, které jsem zasel. Je to takové politické uvažování trošku, že politici jsou kolem nás a taky tady tvořej a působí na naši hlavu. Chtěl jsem říct, že všechno a všechny možné osoby, charaktery a na nás působí a působí na nás velice. Například jsou tady děvky, který na nás působí, jsou tady politici, který na nás působí, jsou tady rapeři, který na nás působí. Pak tady jsou třeba lidi, který na nás působí, pracující lidé ve fabrice, který na mě působí, dalších mnoho poličtělých výrazů a významů v danou chvíli, které nás napadají k tomuto tématu. My jsme si řekli, že půjdeme ještě kousek dál a než tady dojede track do určitý fáze, kdy bude takový zvonění z rytmu, tak my jsme si řekli, že u toho skoro spím, což jsem si řekl, že dělat nechci a nebudu. Takže držím v ruce nůžky a hraju si s nima a zároveň vám nahrávám tuhle stopu. Jak už jsem říkal, přichází zvonění těch rytmů, tak já nechám chvíli jenom hudbu. Trošku nostalgický, sentimentální. Jsem takovej, přišel jsem na to, že můj nejlepší kámoš, kterýho jsem považoval za nejlepšího kámoše, souložil asi moji bejvalku, což je pro mě z pohledu meziličtiny naprosto unikátní záležitost, která je pro mě velice negativní záležitostí. Zdály se mi o tom sny a mám ten pocit, tak nevím, jestli tomu mám věřit. Byl bych rád, kdyby se daný člověk k tomu vyjádřil, protože si tohle poslechne. I když ho nemám ve Facebooku v přátelích a nekomunikuju s ním ani přes telefon, i když mi nedávno psal, jestli s ním nechci pracovat. Což je další trefa do mých astrálních smýšlení, protože se mi o něm zdál i sen, jako je to prostě u mě běžnou součástí, že se udržuju v tomhle novém světě fresh a v tomhle novém světě připravený k odezvě a naslouchám. Potažmo si beru mnoho úhlů pohledu na danou chvíli. I když na danou chvíli pohled by se mohl zdát jenom vždycky jeden, ale to už zasahuju někam, o čem nechci mluvit a kde nejsem teďka připravený nanoboticky v takovém stavu, protože jsem spíš ve stavu katatonie, což je strnulost, že já bych mezi sebou vítal ilumináty, který mají pohled kritický.
typický právě na zmíněného člověka, o kterém jsem se bavil. A raděj mi, ať ho nechám žít svůj vlastní život. Mně napadá, že jsem jako bába, ke který se volá, aby vyluštila budoucnost, že to okecávám tímhletím způsobem. Nezdá se mi úplně, mluvím se mi hladně a lehce, takže jsem hladný jako blues. A je to sérum proti kérum. Všem epileptikům nazdar, tohle je léčivý proces. Všem rádoby nemocným psychicky lidem bych vzkázal, buďte sami sebou, nebojte se jinakosti, kterou v sobě cítíte, nechoďte do extrému, pakliže na to nejste připraveni a nechcete tam léčit anebo kominičit. To je váš smysl, proto jste psychicky odlišní a máte určité úlevy a zase určitě na svojí hlavě i mnoho odpovědnosti za činy, protože jste elitní života budiči, léčitelé a komínníci. Jsem vám chtěl říct, musel jsem položit u ty nůžky a nechirurgický zásah není teďka potřeba, avšak my děláme něco jako přesnou nahrávku, sdílení pocitů a myšlenek pro to, aby jsme došli na zadanou cestu a adresu, cíl cesty. Je velevážená budoucnost pro naši planetu Zem, kdy se budeme mít dobře, kdy skončí války, skončí terorismus. Už nebude potřeba, protože pochopení těchto radikálních například islámistů vede k tomu, že si nemáme co vyčítat. Historicky se dá říct o křesťanství, že provádělo špatné věci na naprosto nevinných lidech a toto provádí v poslední fázi i islám a my už nedovolíme, aby islámisté, teď jsem si kopnul do mikrofonu, je vidět, že je tohleto taková tenká vrstva průchodnosti. Takže my bychom měli říct, že kvůli průchodnosti v islámu bych navrhoval pohled na celou věc, že křesťanství dělalo dříve špatnosti, teď je dělá islám a my musíme navrhnout, aby už se toto nedělo, aby si podali ruce radikálové z obou skupin, kdy věřte, že, nebo ne, ale každý člověk je ve skutečnosti ve svým způsobem radikální a má určité postoje, kterým se vymezuje. Tyto postoje jsou zmotněné s jejich součinností v daných okamžicích na relativním dění a proto hlídejme si svoje myšlenky. A jestliže nejsme takoví, aby jsme se za myšlenky, které máme, šli s odpůrcem pobetlit na život a na smrt, nedělejme skutky, které by měly vést k zlotvornosti. Dejte zástupce radikálních islámistů a dejte zástupce radikálních křesťanů, dejte zástupce radikálních lidí a vytvořte z nich filozofy, kteří budou na brahmánské úrovni pracovat s podstatou, a to je myšlenka a s ideou věčnosti a kalibrace našich dějin. Mluvíme už necelých 20 minut. Za chvíli bude
přestávka, budu balit cigáro, ale jelikož se mi nechce ještě skončit a využívám času, než přijde máma z práce, tak budu pokračovat v tomto úseku mého života, kde jsem se rozhodl k vám mluvit a považuji se za filozofa. Za filozofa na té nejsprávnější úrovni a v té nejlepší škole. Dál jsem chtěl promluvit ještě k psychicky nemocným lidem. Není to úplně prdel, když je někdo života budič anebo komíník, protože ta odpovědnost, která na něm leží, mu často způsobuje depresi. Ta odlišnost, kterou jsme, bych ani nenazýval psychickou nemocí. A napadá mě hned pospolitánský rozum, protože tyto psychicky žádoucí lidé mají pospolitánský rozum na vyšší úrovni než běžný člověk. Nemám rád výraz běžný člověk, ale řekněme normální člověk je takový, že má pospolitánský rozum také. Asi vás všechny dostalo to brahmánský úrovni. Tak já mám za sebou jednu zkoušku brahmánskou, kdy jsem opakoval brahmána. Vydržel jsem 40-denní celibát a na moje tělo šly frekvence, které ovlivňovaly moje působení. Prožitek a i celkové zdraví. Byl jsem, řekněme, teď mi vypadlo to slovo, asketický a teď jsem obtloustlý. Cíl můj je dostat se zpátky do asketického stavu, a na kterým nepracuju a nechávám pracovat dění kolem sebe, tedy jídlo, oproti působení pohybu aneb chtěl bych začít hrát fotbal a pohybovat se, více tančit, méně svačit a dělat dobrý rap shit. Musel jsem vám to říct v rýmu, protože to jinak nešlo. Já jsem takovej, že skáču do řeči, dělám to schválně a účelně, protože si myslím, že vím, nad čím člověk přemýšlí. Dokážu to cítit, protože se mnoho z vás a mnoho z nás oddává na robotické úrovni přemýšlení, což je analytická, matematická dimenze prožitku. Na této dimenzi prožitku slyšíme jeden druhého. Dále je tu telepatie, která zase tu lidskou sféru dostává někam jinam, a je to periferní vidění, které když jste s lidmi, tak vám dopomáhá vytušit jejich vnitřní pocity. Oblíbené slovíčko podvědomí je takové, že by se o něm dalo dlouze mluvit. Já se ho budu snažit vyjádřit co nejpřesnějc a co nejkratší možné době. A dal jsem si čas na rozmyšlenou. Podvědomí je pro mě asi tak, jako to vypisuje Sigmund Freud. Že dělí od vědomí do nevědomí. A mezi tím jsou ještě části jako podvědomí, předvědomí. Líbí se mi tahle úvaha. Nevědomí prej dokáže pojmout v danou chvíli až 100 000krát víc informací psáno v počítačové řeči a v
klíčovém počítání než vědomý stav. Avšak krásné světelkující vědomí je zdrojem, které je proti pólem a dá se tak pojmout yin-yang. Aneb černá a tmavá barva a světlá bílá barva. Mám výhodu, myslím si sám o sobě, že jsem napůl Rom a napůl bílý člověk. Myslím si, že je to výhoda a že můj gen je žádoucí pro budoucnost tohoto světa a že bych se mohl nějakýho otce líbit. A věřím, že jakýkoliv gen, nevím o nějakým zatracujícím genu, je přínosem, proto dobře tvořme neurony a DNA, ať jsou naše spermie nejen hbité, ale chillé. To samé platí u vajíček žen. Dalo by se mluvit ještě dlouze, tady bych to stopnul, má to 26,15 minut. 15 vteřin, pardon. A na U27 je prostě čas, kde je to tušitelský záměr a tušitelská retorika. Takže tušitelům zdar a tušitelům vše dobré.